Dobrý den, vážení diváci. Já jsem Radka Loučková-Kotasová a jsem radní pro rezort hospodářského a regionálního rozvoje evropských projektů a také územního plánování. Co se v loňském roce podařilo? Do území Libereckého kraje rozdělit 14 milionů korun na kotlíkové dotace. To je téma, které zřejmě každý z vás zná. A podařilo se i vyhlásit nové kolo, které bude podstatně bohatší. Budeme rozdělovat v letošním roce 135 milionů korun na výměnu starých kotlů, na podporu tepelných čerpadel a řady dalších věcí do území. My jsme v loňském roce administrovali, podávali žádosti a starali se o projekty za téměř 3,7 miliardy korun. My v tom samozřejmě v letošním roce budeme pokračovat. Ty projekty končí v různém čase, ale to gro se bude odehrávat i v roce letošním. Jsou to projekty ze životního prostředí na podporu, ale i například v území. Jsou to projekty ve školství. Tady bych se ráda zastavila, protože jsme celkem unikátně získali podporu ve výši 553 milionů korun, což je pro mě obrovská částka, na vybudování center odborného vzdělávání. Podařilo se nám ve větším předstihu, a jsem tomu velmi ráda, schválit rozpočet Libereckého kraje a díky tomu schválit a vyhlásit dříve dotační programy. To jsou ty peníze zcela konkrétní pro vás, žadatele, do území, tak, abyste své peníze dostali včas a mohli své aktivity realizovat. Podařilo se nám také zahájit činnost podnikatelského inkubátoru, nebo chcete-li inovačního centra. Podnikatelský inkubátor má dvě části. První, jeho virtuální část, jsme už zahájili v listopadu v roce 2017. A my bychom v roce 2018 velmi rádi zahájili i stavbu jeho kamenného bratříčka, neboli rekonstruovat a vytvořit zázemí pro podnikatelský inkubátor v Libereckém kraji. Mělo by se jednat o rekonstrukci za 350 milionů korun. Co v roce 2018? Takže určitě získat dotaci a zahájit stavbu inkubátoru v budově D, která je přilehlá ke krajskému úřadu. Rádi bychom do prvního čtvrtletí letošního roku, jak už jsem zmínila, vyhlásili všechny naše dotační programy. Měli bychom postavit 8 center odborného vzdělávání. Aktivně začínáme pracovat na vyjednávání podmínek, jak pro Liberecký kraj, tak pro Českou republiku, anebo spíš obráceně, protože v roce 2021 zde budeme mít nové programovací období. Teď je už nejvyšší čas se tomu věnovat. A to je velký úkol pro letošní rok. Více informací můžete získat na našich webových stránkách, ale také v brožuře, kterou jsme k tomuto účelu vydali a všichni jsme se na ní podíleli. Já vám přeji tento rok jako rok úspěšný. A držme si prosím palce, až zvládneme úkoly, které jsme si vytknuli.